Tak já jsem si pro vás připravila přednášku o Yosakoi. A Yosakoi je takový tradičně moderní tanec. A moje jméno je Kája. Rychlosti se trochu představím. Yosakoi tanec tancu už přes 5 let v rámci českého týmu Yosakoi Hanamaru. A měla jsem příležitost v roce 2019 jet na největší Yosakoi festival v Japonsku, kde jsme spolu s 2 dalšími členkami byly jmenovány Yosakoi ambasadorky a potom jsem minulý rok v rámci výjezdu do Japonska navštívila i několik festivalů jakožto divák. A Yosakoi tanec, přestože se rozšířil do celého Japonska, do celého světa, není zas tak ještě moc známý, ale je možný, že už jste tento tanec někdy viděli třeba v anime. Dám pár příkladů. Tak například ve filmu Kabaneri, tak na konci úplně je tanec Takase a Takase, Yosakoi tanec, je tam vlastně i hodně vidět ta choreografie. Nebo v Kaguya-sama, tam je kousíček z Nanchu Soran, nebo Soranbushi, což je rybářský tanec, Yosakoi tanec pocházející z Hokkaida, a nebo Hanayamata, tak to je vyloženě vlastně anime o Yosakoi, ale není zase tak známý. A ještě v rychlosti bych ráda zmínila také hodně rychlé historické okénko. Proč vůbec říkám, že Yosakoi je takový tradičně moderní? Je to z toho důvodu, že vlastně letos je to 70 let, co se konal první Yosakoi festival, který se konal ve městě Kochi, což je v prefektuře Kochi, což je vlastně tady dole, na tom nejmenším ze 4 ostrovů na ostrově Shikoku. Tehdy vlastně byla snaha Japonska po druhé světové válce nějakým způsobem povzbudit morálku a vlastně dodat lidem nějakou novou radost, tak si řekli, že vytvoří Yosakoi tanec, Yosakoi festival, a právě v roce 1954 byl první festival a pak se konal každý rok až na dobu během covidu, kdy víceméně žádný festivaly nebyly. A nějakou dobu se ty festivaly konaly jenom vlastně v tom městě Kochi, až potom v roce 1992 se uspořádal první ročník Yosakoi festivalu v Sapporu, což Sapporo je naopak je nahoře na Hokkaidu. A nějakou dobu se tedy konaly v Kochi a v Sapporu a potom od nějakého roku 2000 a dál, tak se Yosakoi začalo hodně rozšiřovat do celého Japonska a teď jsou festivaly víceméně všude a potom i do celého světa. Vzniklo už hodně Yosakoi týmu i mimo Japonsko, třeba ve Vietnamu, ale i hodně v Evropě, vlastně je tým v Polsku, Maďarsku, v Anglii, ve Francii, jako těch týmů už začíná být hodně. A proč jsem to tady takhle zmiňuji bez historické okénko, je z toho důvodu, že tím, že to nejprve vzniklo hodně na tom jihu toho Japonska a pak se to rozšířilo právě do toho Hokkaida nahoru, tak jsou takové trochu 2 styly toho Yosakoi tance. Jeden právě ten z toho jihu, ten Kochi, ten je takový víc elegantní a naopak ten z toho Hokkaida, z toho severu, tak tam se hodně inspirovali rybáři na Hokkaidu a ten tanec je víc takový dynamický, takže občas se třeba zmíním o nějakých rozdílech právě z toho důvodu. A abych tady jenom vlastně nepovídala o něčem, co třeba ani nevíte, jak se představit, tak vám pustím 2minutové video, které je z YouTube kanálu vlastně prefektury Kochi a je to vlastně o tom Yosakoi festivalu. Tak, já to zkusím.
to byla ukázka, jakým způsobem vlastně samotná prefektura Koči propaguje Yosakoi festival. Já se přesunu zpátky do přednášky. A trochu jsem přemýšlela, jestli jste vlastně viděli video, kde je asi jako hromada barevných věcí, hromada kostýmů, hromada vlejek a třeba nevíte, co je co, jestli tam jsou nějaký pravidla a tak podobně, tak jsem se tak trochu říkala, jakým způsobem pojmout tuto přednášku a říkala si, že by mohlo být zajímavý si představit, že jsme v Japonsku, splní se nám jakékoliv přání a rádi bychom si udělali vlastní tým a vystupovali vlastně na festivalu v Koči, v tom největším. Tak co vlastně všechno potřebujeme, nebo co ty týmy, co je pro ně charakteristické, tak první co, tak asi potřebujeme kamarády, tanečníky, lidi. To se dostávám vlastně k první takové zajímavosti, v čem je tento tanec zajímavý, tak to je, že ty skupiny můžou být opravdu velké, klidně to je přes 100 lidí a ten Yosakoi je krásný v tom, že to může tančit opravdu kdokoliv. Děti, dospělí, staří. Klidně v rámci jednoho týmu tam tancují babičky, dědečkové, tak i za nima prostě malí děti, kteří typují, že to jsou prostě děti těch dospělých, co tam tancují a prostě jako je prostě vezmou spolu na ten festival a tancují dohromady. Zároveň ten festival, je to pořád festival, není to soutěž, přestože v rámci skoro každého podle mě festivalu se vyhodnocují nejlepší týmy, ať už třeba z pohledu choreografie nebo v různých kategoriích, tak ta soutěž jako není to hlavní, proč ty týmy tancují, je to, protože to prostě baví a dělají to pro radost. Ale jsou týmy, které například dbají na to, aby tancovali opravdu jako profesionálně a třeba cílí na to, aby byli ti nejlepší. A existují hodně skupin, třeba jako školní kluby, jak v rámci středních škol, tak i vysokých škol. Dám tady pár příkladů. Vlevo nahoře, tak to je univerzitní tým z Tokia, Tokyo Hanabi. Hned vedle, vpravo nahoře, tak to je tým, který je zvláštní tím, že jsou v něm pouze dámy nad 50 let a tancují opravdu úžasně. Potom vlevo dole, tak to je skupina Shin Yosakoi, ti jsou takový, co já bych asi kategorizovala jako soutěživí, protože oni teda už se jako rozpustili, protože ten nich dosáhli vlastně vrcholu toho, co Yosakoi můžou dosáhnout, že opravdu vyhrávali vždycky, v uvozovkách vyhrávali, protože ten festival není o té soutěži, ale byli oceňováni právě jako nejlepší Yosakoi tým hodně často, tak potom prostě jednoho dne řekli, že prostě dosáhli jsme toho, co jsme mohli, tak se rozpouštíme. A hádám, že mnoho těch ženů se teda třeba předalo do jiných týmů. A potom to poslední vpravo dole, tak to je tým zajímavý tím, že v něm jsou pouze zaměstnanci železničních drah v Japonsku, JR Kyushu. Ale to jsou takové jako specifický unikátní týmy, každopádně hodně většina těch týmů tak jsou prostě dospělí, které to baví. Tak tady máme lidi a potřebujeme nějakou hudbu, abychom měli na co tancovat. Co jsem nezmínila, tak Yosakoi nemá nějak extra moc pravidel, ale teď se dostaneme k jednomu, co jako pravidlu je. A to je, že pokud bychom chtěli vystupovat na Yosakoi festivalu v Koči, tak je požadováno, aby naše hudba obsahovala alespoň část z Yosakoi Naruko Dancing písničky od Eisaku Takemasa. Tento člověk vlastně vytvořil tuto písničku tím, že zkombinoval 3 jiné, a to Yosakoi Bushi, Yochore a Jinmamo. A zmínila bych tu první, tu Yosakoi Bushi, Yosakoi melodii, protože tam se zpívá, je to vlastně
zpívá se tam příběh z města, z prefektura Koči, kde právě ten Yosakoi vznikl, a zpívá se tam o mostě Hari Mayabashi, což je právě tady ten červený dole, a zpívá se tam o tom, jak místní lidé přistihli mnicha, jak kupuje kanzashi, což kanzashi je ozdoba do vlasu, a je třeba tady, tak příklad, a mniši ale jsou holohlaví, takže pochopili, že to kupuje pro nějakou dívku a byl z toho problém samozřejmě. A ten refrén, co je v této písničce, tak končí slovy Yosakoi, Yosakoi, což právě v dialektu Koči prefektury znamená přijď noci, nebo jdeme se v noci. A právě proto, pokud bychom chtěli tancovat na Yosakoi festivalu v Koči, tak musíme alespoň část této písničky zakombinovat do té naší hudby. Z toho důvodu i třeba, když potom hodně koukáte na ostatní týmy, nebo si posloucháte písničky jiných týmů, jelikož každý tým si tu písničku vytváří sám, tu hudbu, tak vždycky je tam nějaký kousek, který vám povědomí, protože už toho někde slyšeli. A to je právě z toho důvodu. To je teda to, co se týká spíš toho jihu, toho města Koči. Potom na tom Hokkaidu, na tom severu, tak tam hodně často zase uslyšíte Soranbushi, což je taková tradiční lidová píseň, která právě jako zpívá o těch rybářích na Hokkaidu, a jsou tam slova jako Soran, Dokoisho, což jsou takové popěvky, kterými si rybáři pomáhali při tahání ryb. A v neposlední řadě, když takhle někde tancujeme, tak ten tým doprovází živý zpěv. Vždycky tam jsou osoby, které při tom tanci jak zpívají tu hudbu, tu písničku, tak zároveň i povzbuzují tým nějakými slovy. Tady jsem dala příklad svojí vlastní fotky, teda takhle na fotce, kamarádka, ale vlastně týpek vlevo má mikrofon, zpíval tam a kamarádka tam měla něco povzbuzovat tým, už ani nevím, co tehdy říkala, ale je to právě takhle běžný. Tak máme hudbu, máme tanečníky a asi bychom chtěli nějak hezky vypadat, tak se dostáváme ke kostýmu, protože ty jsou hodně barevné. Tak dříve, jako je tam hodně velký vliv právě třeba v yukatách a jiných japonských oděvech. Ty kostýmy jsou hodně barevné, existuje tam hodně variací a jak už jsem trošku naznačila, tak vlastně většinou ty profesionální týmy, Yosakoi týmy v Japonsku fungují tak, že každý rok si udělají novou choreografii, novou hudbu k tomu a nový kostým. A mají to většinou na nějaké téma. A ještě než se dostanu úplně k těm kostýmu, tak zároveň, co se týká obuvy, tak běžný je nosit taby, což není jenom specifický pro Yosakoi, ty taby se nosí normálně při festivalech v Japonsku venku. Každopádně zpátky ke kostýmu, tady jsem dala jeden příklad takové variace, která mi přijde hodně zajímavá, že oni vlastně mají takový jako odsad z látky, dá se říci, a který, když se vlastně vezmou za oba ty rohy a dají se takhle jakoby převrátí takhle nad sebe, tak tam mají nějaký vzor. A ještě v lepším případě jsou dvojice, které vždycky jedna ta osoba má vlastně půlku toho vzoru, a když potom jdou k sobě, tak to udělá jeden kompletní vzor. Yosakoi můžou tancovat jak muži, tak ženy, takže je logické, že často v rámci týmu existují dvě varianty kostýmu, jedna pro muže, jedna pro ženy. Zároveň ale hodně ta choreografie se hraje s tím, že je tam půlka a půlka. Vlastně půlka lidí v jednom kostýmu, půlka v druhém kostýmu. A přeci jenom těch žen tam bývá víc v tom týmu. A proto z toho důvodu vždycky, nebo hodně často bývá jeden kostým vyložený ženský a druhý, který můžou nosit muži, ale zároveň je aplikovatelný i na ženy. Tady například tým Saya, tak dámy mají takové napůl sukně a ta mužská varianta kostýmu má kalhoty, ale
vlastně v rohu na straně vidíte, že úplně v pohodě to může nosit i žena a sluší to. Potom bych ještě zmínila hapy, což jsou takové jenom jako si to jenom přehodíte přes sebe, třeba tamhle tady Denis má jedno hapy na sobě, to je hodně jednoduchý střih. A to má například tady tým Reda a hodně často se ještě ty týmy hrají s tím, že ten kostým je jinak barevný z různých strany, že třeba oni na začátku mají různé barvy toho hapy a potom uprostřed tance si to hapy dají na ruby a mají všichni červené. Tak s tím si vlastně jako taky hodně hrajou vlastně různé variace těch kostýmů. Máme kostýmy, ještě by to chtělo nějakou tu choreografii. Tak Yosakoi tím, že vznikl poměrně nedávno, tak se hodně inspirovaly například Awa Odori, což je tady na obrázku. Awa Odori pochází z prefektury Awa, která je poměrně blízko ke Koči, taky na ostrově Shikoku. A například tímto se tady inspirovali, nebo například Bon Odori, což jsou tak jako letní pomalé tance v yukatách, který i jako cizinec, když třeba přijede do Japonska a narazí na nějaký právě takový letní večerní festival, tak se tam může Bon Odori zatancovat. To je takový pomalý tanec, který se tancuje do kolečka, má hodně jednoduchou choreografii. Tak tam se například taky Yosako inspirovalo, ale pořád to Yosako je hezký v tom, že sice má vliv toho Japonska, ale hodně si bere právě i z moderního světa nebo z jiných stylů a každý si ho může nějakým způsobem jako může tam dát vlastně jako skoro co chce, takže může třeba tam být vliv hip-hopu, samby, co vás napadne. Třeba ten soutěživý tým, který jsem zmiňovala, Shin Yosakoi, tak ten byl hodně vidět například vliv jako arabské kultury, že když se to poslouchá, tak to se si říkali, to vypadá jako mix Japonska a arabské kultury, což je hodně zajímavé. Tak a ještě bych hodně ráda zmínila něco k rekvizitám. Jak jsem vlastně zmiňovala, že Yosakoi nemá moc pravidel, ale pokud byste chtěli vystupovat na tom Yosakoi festivalu v Koči, tak za první musíte mít tu hudbu a za druhý musíte z nějakého důvodu mi tady vypadlo slide, ale to nevadí, já se poradím i bez něj. Co tam mělo být je to, že pokud chcete tancovat v Koči, tak musíte používat naruka, respektive naruko v jednotném rodě. A to jsou takovýhle dřevěné klapačky, které se drží v ruce a vlastně do rytmu se s nima klapá. Prý se původně používaly k strašení ptáků na poli. On to dělá celkem hluk, takže bych tomu i věřila. A v originále, nebo jako původní barevná varianta je právě takhle červená. Má to 3 pruhy, jsou vlastně 3 samostatné dřeva, které právě, když děláme takto, tak klapou černý a uprostřed žlutý. Každopádně ty týmy si to na ruku můžou ozdobit nebo zvolit jinou variantu barevnou, jak chtějí. Například tady je příklad na ruka, který má z jedné strany japonskou a z druhé strany českou vlajku. Takže opravdu to může být různorodé. A to je taková druhá podmínka, pokud chcete tancovat na tom festivalu v Koči. Každopádně to není všechno, můžete mít i jiné rekvizity. Dobrý. Taková hodně výrazná je vlajka. Hodně týmů má svoji vlajku, klidně jich může mít více. Vypadá to hodně hezky, vlajky jsou hodně velké, jsou vidět i z dálky. A většinou teda z toho důvodu ti vlajkonoši jako stojí za týmem
a jsou dobře vidět. Ale na druhou stranu, samozřejmě existují i třeba malé vlajky, že třeba jenom takhle a člověk s nima tancuje před týmem. Poté hodně časté jsou víře. Ty víře jsou také, nejsou úplně typické víře, které si člověk koupí, jsou z takového tvrdšího materiálu, tvrdý papír. A tohle například vyloženě jako taneční vějíř. A potom něco, co nevím, jestli nazvat deštník nebo paraple. Je to takovýhle jakoby deštník, se kterým taky můžou nějakým způsobem tancovat, anebo se hodně používají něco, co já čemu říkám lampiony, a ty lampiony můžou být na různý způsob, třeba tady na tyči od Tokyo Hanabi, potom i třeba s tou tyčí, oni vezmou tu tyč a takový vyhodí do vzduchu a pak ji zase chytají. A nebo i jsou takový mini lampiony vyložený jenom do ruky, takže to je potom na každém týmu, co on si vezme jako rekvizitu. Tak jak jsem zmiňovala, že každý tým většinou co rok, tak si udělal novou choreografii, hudbu a kostýmy, tak jsem třeba už i viděla rekvizitu jako housle, anebo jiné. Takže, ale to jsou taky výjimky. Ale jak říkám, fantasy se meze nekladou. Tak a asi už máme všechno a můžeme vyrazit na ten festival. První, čeho se asi všimnete, když byste takhle navštívili nějaký festival, je Jikataša. A to z toho důvodu, že je to prostě velký auto. A ono to funguje tak, že oni vezmou nějakou takovouhle menší dodávku, hodí na to dřevěnou konstrukci a dozadu dají velký repráky, nejlépe i třeba světla, kameru, aby se jako natočili, jak tancujou. A nahoru udělají tak jako plošinu, na kterou se dá vylézt. Takže vyloženě vezmou auto, hodí na to konstrukci a potom na to auto vylezou. A právě nahoře, na té plošině, tak většinou jsou ti, co zpívají, případně v té ukázce bylo to hodně narychlo, ale byla tam ta slečna, co bubnovala. Tak ten buben byl právě postavený takhle jako uprostřed, dá se říct, té dodávky a tam bubnovala. A každý tým má vlastně svoji Jikatašu, ozdobí si vlastním stylem a potom, když se přijde ten festival, proč vůbec ta Jikataša je, tak je, že týmy můžou tancovat nejen na pódiu, tím, že stojí na jednom místě a tancují, ale i v ulici. Je to hodně běžné a při tom tanci v ulici, tak oni postupují vlastně tou ulicí dopředu. Takže když se má tancovat v ulici, tak tam nejprve najde ta Jikataša, to auto, která má za sebou, nebo má na zadní straně ty velký repráky, tam pustí tu hudbu, nahoru dají ty lidi, co zpívají, a za tou Jikatašou postupně nastoupí ten tým, těch 100-150 lidí, kteří většinou v řadě po 4 se postaví, tancují tu svoji choreografii, během toho vlastně postupují dopředu. Hned za nima typicky je několik těch vlajkonošů s těmi velkými vlajkami a potom ještě po vlajkonoších je něco, co, teď to nemyslím blbě, ale je to jako uklidová četa, že hodně často se stává, že když ty týmy tancují, tak jeden minimálně z těch tanečníků to na rukou opustí, nebo používají vějíře, opustí vějíř, stane se to hrozně často. A hrozně moc by rušilo, kdyby se to po sobě vlastně zvedali během toho tance. Takže je tam pár lidí, co právě takhle jde za tím týmem a víceméně sbírají to, co jim upadne. A za nima potom hned najede další Jikataša, dalšího týmu a takhle to koluje několik týmů po sobě. Tady například ten obrázek vlevo, tak to je výhled z jedné Jikataši s tím, že to je vlastně výhled na ten předchozí tým. Ono to je teda malý, ale tady to je vlastně Jikataša toho předchozího týmu, tohle je ten předchozí tým,
Vlajkonoše teda neměli, oni měli něco, měli jako jiný, měli vlastně jaký lampiony úplně na začátku, takže vlajku už neměli. A tady těch pár lidí a tady ten vozíček na ty právě spadlé věci, tak takhle vlastně šli a sbírali po těch lidech vlastně to, co jim upadlo, a tady to byl předek toho auta. Co mně se taky přijde jako hezký na tom takový festivalu, když tam člověk vystupuje, tak je, že se dávají medaile. Jak jsem už několikrát zmínila, tak ten Yosakoi není soutěž, je to festival, ale ty medaile na těch větších festivalech se dávají a nedávají se ani tak za to, že něco umíte perfektně, ale za to, že si to užíváte, dáváte do toho tu energii, usmíváte se a prostě vás to baví. A tak je to zajímavý způsob předávání těch medailí. Takhle, jak je ta ulice, tak někde uprostřed třeba ty ulice je takový mini stáneček, prostě pár lidí tam sedí, organizátoři, významní lidé, někdo takový, mají ty medaile a vlastně odchytávají si ty tanečníky, kteří se jim líbí během toho tance. Buď to mají nějaký pomocníky, kteří prostě přiběhnou k tomu člověku během toho tance a dají mu na krk tu medaili, anebo mu poklepou třeba na rameno a se prostě doběhne pro tu medaili k tomu stánečku, on se tam doběhne, dostane medaili a hned se vrací do toho tance a navazuje prostě tam, kde navazuje vlastně s týmem na pokračování toho tance. Takže během toho tance vlastně takhle člověk může dostat medaily. Tady je právě třeba jeden tým s těmi medailemi, buď to můžou být takovýhle, anebo třeba i s takovou červenou kytkou, ty jsou specifické právě pro, vlastně obě medaile jsou z toho festivalu Koči v Japonsku. Ta červená je speciální, ta je z té hlavní stage a tahle nevím teda přesně třeba z jaký ulice je, ale já vlastně taky takovou jednu mám. Je to teda z jiného ročníku než ta cena na obrázku, ale víceméně takhle vypadají ty medaile, které můžete dostat. Ještě mají takovou celkem dobrou věc, že ta medaile se dá hodně jednoduše sundat. Vlastně tato taková část od tohohle proužku, nebo jak to nazvat. A to je z toho důvodu, že ono to přece jenom trošičku vadí při tom tanci, tak když člověk potom dotancuje tu ulici, tak se tu medaili může odepnout, někam si ji schovat a vlastně nechá si už na sobě jenom tady to bílo-červený a trochu tím ukazuje, že už nějakou medaili dostal. A je to takový slušný, že potom třeba lidi, kteří co hodnotí, tak se třeba víc snaží jako o to, aby každý dostal nějakou tu medaili potom v jiné ulici. Takže když potom vidí, že už někdo nějakou medaili dostal, tak třeba dají šanci někomu jinému. A poslední ještě, co mě třeba překvapilo, tak to jsou ohňostroje. Ty teda nejsou typický pro Yosakoi, je to obecně typický pro festivaly v Japonsku v létě, jelikož mi přijde, že v Evropě minimálně jsou ohňostroje něco, co je na Nový rok. Tam ty ohňostroje jsou taky. Ještě bych zmínila, kde třeba můžete Yosakoi vidět, tak v Japonsku, co jsem četla, tak už je minimálně přes 200 různých festivalů. Nejhlavnější je teda v tom Koči, v tom Sapporu, anebo třeba i v Tokiu. Vlastně třeba to bylo na konci srpna, je Super Harajuku Otome-san do Yosakoi festival. A tím, že se to tancuje venku, je to festival a je to zadarmo, může se vlastně přijít podívat kdokoliv. Každopádně tím, že je ten festival je venku, tak většina je od března do listopadu. Dívala jsem se na nějaký seznam a neviděla jsem tam nic, co by bylo v zimě, ale jako nepopírám, že by třeba nějaký možná jsou, ale nevím o nich. A taky ty velký, jako právě v tom Tokiu nebo v Sapporu nebo v Koči, tak o tom se jako asi jednoduše dovíte, když třeba hledáte, co kde dělat nebo co kde navštívit, ale přijde mi, že hodně těch festivalů je takých lokální, že pokud
hledáte na jaký Osakui festival, tak musíte trochu i třeba přes doporučení nebo i třeba pohledat třeba v japonštině, ale rozhodně doporučuju, pokud se vydáte do Japonska, podívat se, v okolí není nějaký Osakui festival. Je dost pravděpodobný, že ano, tím, že těch festivalů je opravdu hodně. A ještě bych zmínila, pokud zrovna nepojede do Japonska, tak se můžete rozhodně podívat na YouTube. Ty týmy hodně často, buď to jsou nějaký záznamy z festivalu, nebo i například tento YouTube kanál Cherry Osakui Channel, tak má profesionálně natončený vystoupení mnoha týmů. A já mám třeba už nějaký choreografie, nebo spíš jako hudbu a týmy naposlouchaný a děláme to jako, když se pak třeba učím na zkoušky, tak je to celkem příjemný poslouchat, ale to je spíš asi specifický pro mě. A každopádně můžete vidět i nás, jakožto český Yosakoi tým. Jsme Yosakoi Hanamaru a hlavně působíme v Praze a v Brně. Vystupujeme tam, kde se dá. A tancujeme oba Yosakoi styly. Jak jsem zmiňovala, že jeden z Koči a jeden z toho severu, z toho Hokkaida, tak my tancujeme oba styly. A rozhodně pokud vás přednáška zaujala, tak můžete se přijít zítra v 11 tady dole na parketu podívat na vystoupení, anebo potom od 12 hodin máme workshop, kde plánujeme zájem se naučit rybářský tanec. Právě ten z Sappora, z Hokkaida, ten rybářský. Tak a tady mám teď takový jako Slovensko s otázkou, jelikož, jak jsem zmiňovala, tak tým je v Česku, v Polsku, v Maďarsku, už jsou jako týmy po hodně evropských zemí. Nějaký týmy jsou i třeba, že vznikly 2 roky zpátky, že rozhodně to není tak, že bychom byli nějak jako třeba 10 let starý týmy, ale jako vznikají i takhle nově. Takže určitě, pokud vás to nezaujme, pokud máte kamarády, nebojte se toho zkusit nějaký Osakoi tým založit. Doufám, že jsem vás nevystrašila těmi jako, to ani nejsou požadavky, ale co vlastně jako tým Osakoi by měl mít, nebo co může mít. My sami nemáme vlastní choreografii, nemáme vlastní hudbu. Vlastně máme vlastní kostýmy, to ano, a to bylo asi až po 4 letech působení. A je hromada Yosakoi jako tradičních vlastně písniček, ke kterým už je daná choreografie, které se člověk může naučit a potom s nimi vystupovat. Například ten Soranbushi, ten rybářský tanec, který zítra plánujeme učit v rámci workshopu, tak ten se hodně využívá tím, že se ho naučí děti třeba na základ a pak to tancují v rámci sportovního dne. Takže se nám už párkrát stalo, že třeba přijel někdo z Japonska sem na výjezd, přišel k nám na trénink a zjistil, že Soranbushi už zná. A ty naruka, co jsem říkala, že pokud chceme vystupovat v Koči, tak je to povinnost. Je to typický právě pro ten styl z toho jihu. Na druhou stranu ten Yosakoi styl z toho severa, z toho Hokkaida, tak ty naruka moc nepoužívá. Takže, jak říkám, Yosakoi tanec je hodně flexibilní a každý si ho víceméně může upravit tak, jak chce. Z toho důvodu si i myslím, že je důvod, proč ten Yosakoi je tak populární, protože má to ten japonský nádech, ale zároveň to není nějak extra striktní a ty týmy si to můžou upravit podle sebe. A pokud byste se rozhodli tady nějaký svůj Yosakoi tým vytvořit, tak určitě byste to nebyli sami. Víceméně stačí kontaktovat nás nebo kohokoliv, jakýkoliv tým v Evropě a každý jsme někde začínali, takže vlastně dokážeme poradit třeba, kde začít, co se první naučit a tak podobně. Tak a to je asi ode mě všechno. Děkuji za pozornost. Případně pokud jsou nějaké dotazy, tak ráda zodpovím. Děkuji. Ano? Ja mám niekoľko otázok. Napríklad prvá je, že tým, že tu máme, nazvem to lokálne, nejaké tieto Yosakoi týmy, Česko, Polsko, Maďarsko, zúčastňujú sa tieto týmy aj v Japonsku na týchto? To je velmi dobrá otázka. Já to možná zkusím propětat zpátky. Jo, tak
teď doufám, že se nepletu, ale mám pocit, že tady to je jakoby polský tým, kde ono vlastně z polského týmu vznikl jakoby jeden tým, do kterého se člověk může přihlásit a potom v rámci jako takového multikulturního týmu se zúčastnit právě v tom Japonsku. Existuje tato možnost tím, že právě se přihlásit do toho týmu, musíte se teda objednat kostým, musíte se sami naučit tu choreografii, protože každý je z nějakého jiného místa. A v tom Koči, tím, že to je ten největší osakový festival, tak si myslím, že tam je nějaká hranice na tom minimum počtu lidí. Takže se to právě momentálně funguje tak, že ty lidi se takhle shromáždí do nějakého toho maximálně 150 členného týmu, naučí se každý individuální choreografie a pak se spolu sejdou právě v tom Koči anebo i v Tokiu. Viděla jsem vystupovat i právě na tom Harajuku festivalu v Tokiu. Takže ta možnost je. Osobně jsem o ní uvažovala, pak jsem teda, to ještě jsem neměla ani pořádně v práci, jsem studovala, viděla jsem tu cenu, tak to mě trochu odradilo, protože přece jenom něco za to člověk zaplatit musí, ale je to věc, co třeba i já zvažuji, že někdy jako se zkusím takhle přihlásit a zatancovat i v tom Japonsku. Je to jedna z možností. Ještě nějaké dotazy? Ano. V Japonsku to sú všetko dobrovoľníci, alebo to financuje ich vlastné mesto, alebo škola, alebo hlavne tie vozidlá a tieto veci? Řekla bych, že se to financují, ten tým se samozřejmě, ti členové toho týmu se platí všechno, platí si kostýmy, platí nějaký poplatky, takže třeba tu Jigatašu, to auto, tak to se vlastně financuje z peněz těch členů toho týmu. Co se týká toho festivalu jako takového, tak to si úplně nejsem jistá. Každopádně Koči, město, tam je ten největší festival, tak hodně se snaží podporovat i zahraniční týmy. Například, jako ty jsou na ruka, víceméně nám poslali, tady i z druhé strany vidět, jako vidět Koči, jak velikost, ale to město jako takový Koči si uvědomuje, že Osako je zajímavé i pro cizince a zahraničí, takže co jsem vlastně ještě nezmínila, tak u té choreografie jsem vlastně říkala, že existují nějaký tradiční tance, který se člověk může naučit, ke kterým existuje hudba i choreografie, ale zároveň v Koči působí tým takového Yosakoi profesionálů, kteří už vytvořili pár choreografií a hudby vyloženě pro zahraniční týmy a dali to vlastně jakoby zahraničním týmům, jako tady máte hudbu, tady máte choreografii, můžete ji používat, můžete ji tancovat. Takže takým způsobem se vlastně snaží podporovat i ty zahraniční týmy. Třeba i vlastně tím, že já a dvě kamarádky z týmu jsme byli jmenováni Yosakoi ambasadory v tom Koči městě, tak jsme i obdrželi vlajku, kterou jo, vlastně tuhletu, je tam Yosakoi ambasador, tak tuhletu vlajku my vlastně máme taky. I s tou tyčí. Bylo to zajímavé cestovat s tou tyčí, pak dva týdny po Japonsku. Tam někde v tom týmu, to jsem tady nefotila já, ale někde v tom týmu jsem tancovala taky. Máte tu vlajku sebou tady? Máme tu vlajku sebou, náš plán je zítra během vystoupení, jako tam mít tu vlajku. Uvidíme trochu, jak to bude, a ta vlajka je celkem velká, vysoká, tak ještě uvidíme, jak to tam uděláme, ale tu vlajku máme sebou. A vlastne ako dlho sa to tancuje? Že na každej ulici zatancujú 5 minút, alebo ako? Ty Yosakoi písničky, takový tady ty, se kterými se vystupuje na těch festivalech, tak jsou typicky 4,5 minuty dlouhé a každý tým si co rok vytvoří vlastní hudbu, choreografii a kostýmy a je to vlastně jedna písnička a s tou jednou písničkou tancují celý ten jeden rok. A když jsou takhle v ulicích, tak vlastně oni tancují tu jednu choreografii, teď skončí ta písnička, oni jsou někde třeba ve třetině ulice, tak ta hudba začne znovu a oni znovu jdou tu stejnou choreografii. Takže se stejnou choreografii a stejným tancem dojdou celou tu ulici, trvá jim to třeba 3 zatancování a tak to tancují vlastně 1 rok, takže na každý festival, co se zúčastní, tak tam ukážou svůj
písničku a pak další rok zase si tvoří novou a zase objíždí ty festivaly, co jsou vždycky jednou za rok. A ešte ak môžem, koči, keď sa to tancuje, je priamo leto, dusno, všetko ako na Ano, tancuje se to v létě, já jsem se potila jak něco, já nevím, jak to ti Japonci dělají, oni prostě jsou zvyklí asi. A to je vlastně věc, co mě v Japonsku překvapila, tak specificky v tom Koči, když jsme tam byli, tak oni se uvědomují, že vlastně se hodně potí, je vedro všechno. Takže na hodně místech vlastně prodávají taky ty slaný nápoje, aby se prostě doplnily minerály. A nebo i slaný bonbony, nebo rovnou sůl. Stalo se mi, všechny 3 situace se mi staly. Já jsem se sedla do taxíku, ona nabídla vodu a já ježíš super, nějaký protein nebo něco, nebo tak minerály, bylo to slaný. Pak mi nabídl bonbony, já super, nějaký cukr, byl slaný. A potom to dovršilo, když jsem někde taky dotancoval, tak nám prostě něco, co vypadalo jako cukr a já dám se a on to byl sůl. Já jsem, jako to byl jeden z největších šoků, mě se z toho pak skoro udělalo blbě, protože jsem pak sůl nečekala. A kamarádka si dala do pusy ten bonbon, zahodila někde ten papírek od toho a teď to nechtěla dojít, tak se jako říkala, kam to dám, takže a tak ti Japonci to snáší lépe, no, ale ano, je to náročný tancovat jako v Japonsku. Ta pro mě minimálně bylo. Ještě nějaké dotazy? Plánujete tam jít znova na ten festival, nebo jestli jsem správně pochopila, že jste tam teda, že tam pár z bylo? My jsme tam byli pozvaní jako 3, jo. Protože si nás všimli, že jsme nově vytvořený tým v Česku, tak si nás pozvali jako za Českou republiku 3 členky, zase asi všechny by neufinancovali. A takže my jsme vlastně takový ambasadory, takže nás už znova nepozvou, co třeba by mohli pozvat někoho tady do Slovenska, nebo se tady vytvořil tým. Protože vím, že takhle jako vždycky zvou, když právě najdou v nějaký nový zemi, nový tým, tak se snaží takhle pozvat tam ty lidi, ukázat jim, jak to funguje. Nám ukázali prostě všechno od přípravy festivalu, chvíli jsme i rozdávali medaile, zkusili jsme se projet na té Chikataše nahoře, sami jsme se zatancovali a takhle. A já osobně bych tam teda rozhodně ráda se někdy jela, ať už buď to v rámci toho mezinárodního týmu, nebo pokud se mi povede tam třeba na rok vyjet jako working holiday, tak se přidat do nějakého týmu. Třeba teď tam máme jednu členku, která tam je právě na rok a přidala se do jednoho týmu a už několikrát tancovala na nějakých festivalech, takže to taky možnost. Tam teda člověk musí trochu mít japonsky, což není můj případ, tak uvidím, jak dopadnu. Ale, anebo minimálně, když jsem tam teď byla studovat na půl roku, tak jsem byla na několika festivalech jako divák a myslím, že i to je hodně hezký. Prostě to zadarmo, podíváte se na všechny ty pestrobarevné týmy a choreografie a sice jako vás spálí sluníčko a jako sami tam v tom vedru umíráte a dusnu, oni tam ještě tancujou, ale je to moc krásný, doporučuju. Ano? V týmu nás je, ono se to hodně mění. Třeba teď máme 2 Japonky tady, co vyjeli na výjezd, to tak nám zase odjedou, ale těch aktivních členů máme tak kolem 20, bych řekla. Většinou na vystoupení se nás sejde kolem 10, 8 až 12, záleží. Jaký kromě tohohle festivalu máte další plán vystoupení na akci? Momentálně další, co nás čeká, bude Tanabata v Praze. Vlastně tady na Slovensku zítra budeme vystupovat poprvé. A po Tanabatě ani vlastně nevím, co je dál. Hodně vystupujeme na akcích od česko-japonské společnosti, takže právě Tanabata a Akimasuri, co bude taky v Praze. Jsem tam něco v Brně, tak vystupujeme v Brně. Třeba jsme byli před 2 týdny na Anime Festu, nebo jsme byli na Cosplece, ale tak záleží, co se naskytne, co někdo nabídne, nebo my se třeba ozveme, takže záleží.
Tak jo, tak kdybyste pak měli ještě nějaké dotazy, tak určitě mě můžete zachytnout kdykoliv, ráda zodpovím a moc děkuji, že jste se přišli podívat, poslechnout si, jste měli super dotazy. Děkuju.